Kdo je slavnější? Jimi Hendrix nebo Matka Teresa? Pojďme hádat. To bylo jasný, jak se tohle určuje, jako kdo je víc slavnější a takhle, jak se to určuje podle toho třeba, když na Wikipedii má někdo nějaký článek o nějakém to jménu, že jo, nějaká slavná osobnost, tak v jakýmkoliv, jako takhle, když má čím víc jazyků je ta stránka napsaná na té Wikipedii, tím je třeba slavnější a ještě různě ty body. Tím víc národností se to přečte. No. Přesně tak. Nebo čím víc má stránek na internetu a podle takových těch věcí. A je prostě taková, v angličtině taková tabulka prostě se všema těma jménama a jsou tam hezky seřazený. Majte vy vlastní body, kolik kdo dostal a takhle. Body nás nezajímají, nás zajímají jména. Takže první, Brad Pitt nebo Johnny Depp? Tři, dva, jedna, teď. A vy máte Johnnyho Deppa a jste správně. A proč? Proč si myslíte, že Johnny Depp je slavnější? Tak já nevím. Tak měl lepší role, možná i tak jakoby... Co myslíš? Já jsem měl, jakoby, pro mě měl lepší role a ty... No, dostal hlavně role ve známějších filmech. No. A je takový prostě, nevím, je prostě, nevím, je to takovej... No Brad Pitt jak pro ženský, tak pro chlapy bych řekl, že je takový jakože... No pozor, Brad Pitt taky zase miláček ženských, takže... No je, no, ale... Ne, prostě Johnny Depp je jakovej... Já bych to řekl, že ho mám třeba radši já, ale tak jako na mě nezáleží, že jo, tady jde prostě o celý svět v podstatě. Ale tak jako, dejme tomu, máte pravdu oba dva. Takže 1-1. Albert Einstein nebo Isaac Newton? Gravitace? Relativita. Ne, relativita, gravitace. Každý má něco jiného. Spíš si myslí Albert Einstein, Easy si myslí Isaac Newton. A pravda má Easy, takže to je 2-1. No, a tak si obhaj svůj nápad. No spíš to mám obhajovat ten, to ne. Tak prostě jo, takhle, no jasně, tak já nevím, tak Isaac Newton, že jo, vlastně, jak bych to řekl, jakoby, s tím jabkem, že mu spadla na hlavu, tak jako gravitace. A gravitace je podle mě užitečnější poznatek než teorie relativity, že jo. Nevím, podle mě, nevím. A proč jsi spíš si myslel, že to je Isaac Newton? Teda Isaac Newton, Albert Einstein? Nevím, tak vyšlo mi oko, že o něm asi možná zná jakoby víc lidí, jako ví o něm víc lidí a je takový ty prostě jako jeden z nejchytřejších jakoby člověků na planetě vůbec, tak to tak... A já vám řeknu jednu věc. Tyhle ty dvě jména jsou hned za sebou v tom pořadí. Isaac Newton je jenom o pár bodíčků má víc než právě Albert Einstein a jsou těsně nad sebou. Ale Isaac Newton je tedy slavnější. Dobře, dál. Madonna nebo Britney Spears? Tři, 2, 1. Teď. Spears má pravdu. Je to Madonna? Je to o nějakých 1000 bodů. Madonna je slavnější. Můžeme dál nebo něco chcete? Ne, já jsem se tady to nevyznám, prostě Madonu znám víc. Dobře. Takže Chuck Norris nebo Arnold Schwarzenegger? To je těžký o něm, protože jakoby i... To tak jako bych řekl docela na stejný říci, jo, takže to je... Oba dva jsou herci. Ale zase Chuck je starší, bych řekl, ne? Nevím, jestli je Chuck starší, ale... No jakoby tam bude asi jenom o pár let, ale... Když je starší, neznamená, že je slavnější. Kdo je slavnější? Chuck Norris se zase zná každý třeba z toho důvodu, že to prostě umí všechno a takhle, ale Schwarzenegger zase hraje v strašně moc filmech a taky ho zná hodně lidí. Nevím, jak se píše.
Co? Jak se píše co? S dvěma R, myslím, nebo s jedním, napiš tam jedno. Chuck nebo Arnold? Dobrý. To jsem nevěděl, jestli s dvěma. No, takže zatím bere teda Easy. Chuck, ta Arnold Schwarzenegger je známější. George Washington nebo Benjamin Franklin. První americký prezident nebo osvoboditel Černochů. 3, 2, 1. Teď. Tam není moc vidět, ale jsem tady poznat, co to je. Zase Easy má pravdu, je to Benjamin Franklin nejslavnější. Je známější. Když teda bych asi jako řekl, i osobně bych teda typoval George Washingtona, protože to je první americký prezident, no ale tak... Není Benjamin Franklin. Má tam víc článků. Má tam víc článků. Takže dál. Lindsay Lohan nebo Angelina Jolie. Já pořádně nevím, jakou má roli Lohan, takže jako... Je to je středem jako amerického bulváru. Něco jako, To je takový terč amerického něco bulváru. jako je u nás Bartošova. No, No, ne. Nebo ta černovláska, taková ta toka. Jo, Hanichová. Jo, Yes. něco takového. Tyhle nějaká takovýhle. No, Dělá samý průšvihy a takhle. takže byla Lohan a... Angelina Jolie. Jolie. Ty vole. No. No, když to zase... Známá herkyně, Vzhledem k tomu, ženská Brada Pitta, nebo ta, co dělá největší průšvihy a znají každý Američan? Tak takhle, počkej. Angelina Jolie je slavnější. Wow. Když si vemeš, tak ona ještě nedávno si nechala odoperovat prsa, že jo? Jako podpůrcům rakoviny. Jo. Že to, že tím se ještě trošku... Taky. Takže to byla tvoje úsudek, proč si myslíš, že je slavnější? Co? No. Z toho jsem fakt nevěděl, jako, kdo asi bude slavnější s nějaký bulvár, nebo... Dobře, teď máme souboj umělců. Van Gogh nebo Picasso. Jak se jmenoval Picasso? Byl Carlo Picasso? Nebo, nevím, Picasso nebo Van Gogh. A bylo špatně? Byl to Van Gogh. Van Gogh je víc slavnější. Tak to Já nevím, kde je Van Gogh. Já taky nevím, kde mám. Teď jsem vám to říkal, když jsme začali. Dobře, no tak. Tak jako... Dejme tomu, dobře. Tak jo. To bylo taky trošku, teda je trošku mimo, no, takže teď něco známějšího a lepšího, Mozart nebo Skrillex. Buď se to může říct zdát, jako, že to bude hodně lehký, anebo to bude zase trošku o hubu. Skrillex a Mozart. Mozart je slavnější. Mozart je Tak blbost. Není to blbost. Je to blbost. Mozarta, jako já si myslím Kolik stejně, starých že... lidí zná Skrillexe? A takových těch. A starých lidí, když v té době, když se poslouchá z Mozart, tak Zná jako... tvoje máma Skrillexe? Jo. Jo. Moje třeba ne. Moje má je A teď- taky, ale jako teď- ty... Dobrá, takže... Nějak se to obhaj, no, tak jako zkusil obhajit dalšího Skrillexe. Obhajit, jo. Schválně. Tak jako, já bych řekl, že vemte si, kolik je v dnešním světě lidí, než bylo v té době, kdy začínal Mozart. Jako dobře, poslechnou se dneska starší lidi, jo, fajn, ale vemte si, že si prostě už udělal nějaký skladby, nějaký díla, ale už nebude nic dělat, zatímco Skrillex prostě nahrál nějaký, a ještě furt pokračuje a ještě mu ty lidi přibývají, kdo poslouchá, takže a furt se lidi rodí, že jo. Ale myslím si zase, že i ty lidi, co poslouchají toho Skrillexe, chodí do školy, kde se učí v každé škole o Mozartovi. No učí, ale tak to neznamená, že ho musí poslouchat, že jo. No ale tady se neptá, kdo ho poslouchá, ale kdo ho zná. Kdo je slavnější. No a tak tudíž kdo ho poslouchá, tak ten, nebo kdo ho zná, tak ten ho poslouchá, že jo. Nebo ne, Tohle nebyla otázka, kdo ho víc poslouchá. A tady kdo ho zná, víš, kdo víc lidí toho zná. Tak jako víš co, kdo ho zná, ten se o něj zajímá a ten ho bude poslouchat. Ale tady se neptá, koho kdo Jasně, ale to jsou zajímá. toho ví. No tak dobře, dejme tomu, máte své názory. No, jasně. Tak a dál zůstaneme u trochu té hudby, tak půl na půl. Jimi Hendrix nebo Matka Teresa?
Matka Teresa byla zpěvačka. Ne, Jimi Hendrix. No to nebyl zpěvák, ale kytarista. No. No, Ale jako, je to hudba. to je- Byl i zpěvák. No, hudebník tady. Hudebník, no. Hodně dobrý hudebník. Hodně známý No, hudebník. Matka Teresa, jo, ty vole. Oh, man. Bůh, hudba. No. A jaká byla otázka přesně? Jimi Hendrix, Matka Teresa. Ale kdo je slavnější nebo? No. Kdo je slavnější? Ty vole, no. Who's more famous? Slavnější, známější, to je stejný. Asi zase jen tak typnu. Já taky, no, já nevím. A spíš si typl správně, Jimi Hendrix je víc známější. Víc populárnější, víc známější. Tak populární, tak popularita je většinou furt, a tak to je jednou hudbě. No tak ale jako chápeš, známější, slavnější, to je. Tak máme tady zase herce, nabušený herce, plešatý herce. Vin Diesel nebo The Rock, Dwayne Johnson. Koukám, že je spíš takže- přemýšlel, už hází odpověď. Jakáže byla otázka? Pořád stejná. Kdo je snad populárnější? Jo? Kdo je prostě známější? Známější. Známější. Pořád stejná otázka. Ty, ale tak teď jako mi napadá To je takový hodně moment, ale těžká on to je zase pravda, že tam hrajou oba třeba. Co tě napadlo? Rychle Veselá. No jasně, a tam jsou oba dva, že jo? No tak jako... Myslím, že, jakoby, že zase ten Vin Diesel zase má v sobě, jakoby, že zase přehrál ty série, protože toho rychle vyslat mi napadlo, vlastně tam hraje i Dwayne Johnson, takže... No, právě. Takže No, ale to je jako- A Dwayne Johnson ten zase, já nevím, Doom a tyhle ty filmy. Kráško. No jasně. Kráš Scorpion, vítejte v džungli. Toto Vin Diesel, ale Vin Diesel toho má zase taky hodně, takže to je fakt hodně těžká otázka. No, to bude zase úplně těsný, strašně už to vidím. Nevím, prostě si typnu. No a ty prostě zase správně, Vin Diesel je slavnější, No. je víc známější. Sadil jsem na rychle a zběsile a... No tam zase hrajou, to je jedno. No jasně, Ale- zběhrou tam oba dva, ale No. to má víc... Ale až od pátého dílu tam hrajou oba dva. No jasně, ale tak zase nevíš, kolik ty díly s tím Vinem Dieselem, nebo s tím Dwayne Johnsonem zase mají třeba víc slídnutí než ty minulý, že jo? Kde, ale Ještě jsem mohl najít Tyrese Gibsona, ještě si říkal, také zajímavý. No, Jsem mohl hodit třeba toho Číňana, to tam hraje, a Tyrese Gibsona. To by taky bylo zajímavé. No každopádně, pokračujeme. Tohle bude docela jako zajímavý. Nostradamus nebo Walt Disney? Vesmírný kazatel. A kazatel jako celkově. Nevím, co přesně on dělal. nebo Walt Disney, což... A Walt Disney, no, prorok, hodně známý prorok. No, hodně. Kurva známý prorok. A Disney. A nebo Walt Disney, který dělá pohádky pro děti a je taky dost známý. Hezký, sympatický děda plešatý. No, on nebyl Takový sympatický. ten nebyl vláský. Byl to antisemitista, brutálně nesnášenlivost židů, že jo? Jo, no. Ale to je jeho problém. No jasně, že Je jo, ale známý. dělal pohádky pro děti, ale zároveň to byl takový jakože... A my se bavíme o tom, kde je známější. Takže 3, Počkej. no, Teď, 2. teď, Počkej, těžký, počkej, počkej. Tady jako, tady chvilku, protože to je jako... To je jako... Takže Nostradamus nebo Walt Disney, jo. Já dám Nostradamus. Tak autogram za mě dám Disney. Jsem to neměl říkat, ale to je... No, Easy má pravdu, nebo má správné rozhodnutí, Nostradamus je známější. Aha. Tak a teď se prodíráme k naší sérii, nebo k našemu vlastnímu jako oblíbenství. Máme tady nejtěžší otázku, co se týče superhrdinů, u kterých je teď poslední 4. A Superman nebo Spiderman? No. Pro mě to je jako jasný, no, ale jako popularita. Kde je známější? U Spidermana teďka bylo natočeno docela dost jako filmů, jako se docela dost čeká, tak jako... Já to vedu podle sebe. Jestli to mám vzít podle, jestli mám vzít podle sebe, ale... Jako populárnější, no. Vlastně zase, Superman je... No, No je, že jo, protože jsem jak je starý Superman a jak je starý ten. Spiderman je docela taky starý právě. No není, že jo, tak Supermana už měli vlastně No, někde, už je starý. měli v komiksu z roku No, už je starší, no, ale tak... 44, že prostě to... Já si vezmu taky, mám. Já vám udělám radost, Spiderman je víc známější. Wow. Fakt jo. Jo. No, fakt je. Tak jo, Spiderman je to známější. Ježiš, měli jste pravdu.
Tady máme souboj dvou firem, nebo firem, dejme tomu firem, DC nebo Marvel, což je hodně těžká otázka. Tak Marvel teďka má docela dost filmů. Teďka. Na to, že ale DC zase... Na to, že DC má 2 kreslí lanterny, jednoho hranýho, má Supermana a... Koho ještě má? Batmana, ale teď se bude točit takže... Catwoman. A teď se bude vlastně točit, že jo, nějak 2016 Deadpool. Mám ten dvojka taky. Mám ten dvojka. Deathstroke bude v novém Batmanu. No, je to těžký. No jasně, ale jsem se snažil se udělat trochu těžší. A zase mají třeba 3 hromady komiksů, že to je jako... No zase si vemte, že třeba, že Marvel hodně kopíruje DCčka. Že třeba Deadpool skopíroval Deathstroke. No to nevíš, že to naopak. Ne, není. Já jsem si to četl, nebo mě zajímalo. Takže 3. Dva. Jen teď. Oba špatně. DC je snadnější. Jo. Nic. Se stalo. Zamrzí to, ale DC je známější. Tak máme poslední 2. Deadpool nebo Deathstroke? Kdo je známější? Je známější. Oba začínají dead, slovem dead. No a oba jsou špatně. Deathstroke je známější. Deathstroke, ale díky Batmanovi. Cože? Díky Batmanovi. Díky Batmanovi je Deathstroke známější. No, já jsem typoval na... Ale zase Deadpool jako z komiksu, že američanů zase má jakoby... Nemožný, ale Deathstroke je známější. Podle seznamu. Tak to je dobrý. Jsou jako asi o 3 nebo 4 od sebe, ale Deathstroke je známější. A poslední, bitva 2 nemotorních dementů, Hulk, Marvel, Doomsday, DC. Kdo je známější? Cože co? Hulk nebo Doomsday? Jo. Správně oba dva, Hulk je známější. To mohlo být tak trošičku jasný, asi možná. O kolik? To nevím docela vody, nepostřeším, že by byly nějak blízko u sebe. Doufám, že se vám to líbilo. Pokud ano, dejte palec nahoru. Pokud ne, dejte palec dolů. A případně napište proč. A pokud byste chtěli třeba víc takových videí, tak napište do komentářů, jakou třeba soutěž byste chtěli a my to natočíme. A my se budeme těšit u dalšího videa, někdy příště. Děkujeme za sledování a čus.